drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? Každého z nás, a to mi dáte za pravdu, někdy v životě napadlo stát se pravým nefalšovaným námořníkem. V mém případě námořnicí, chcete-li. Drsnou pirátkou na pravé plachetnici a plavit se nekonečnou dálavou moří a oceánů. I já měla touhu a v roce 2014 jsem si ji splnila. Nechala jsem se naverbovat jako kadetka na pirátskou plachetnici La Grace. A tady je můj příběh. Hrdaně, hrdaně, přátelé. Jako říká Jafar, jsi si chrápal? No je. Já to neslyšel. No ale na tebe jo. Jsi nám český. Já si nám ten. Muzika nic bude, který ho žabla vám to pojedal. Jsme nějaký indiáni, co? My chceme ubytování. Promiň, 9 mm lukrpející korunit. Mám jich doma asi 3000 za tyhle peníze. Já vím. Co? Ahoj. Bonjour. Čau. Jarka se nám dáčí vidí nároví. No jo, hle. To je směna v kuchyni. Směna v kuchyni, tyhle, kuchyňskýho boku, hele. Četa číslo 1. To se musí prostě vzít kartáčem. Tak to se to jede. Je to čistá. Žádný sraní, mladá paní! A i z druhé strany. Mořskou vodou. Jo, mořskou vodou se to musí takhle umýt, hladka, pěkně. Přitláč. Jedu. No, nádhera, to bude talířek. Jedu. A pak se to sladkou vodou rychle takhle, aby se moc neplejtovalo, protože zásobník prostě malý a musíme šetřit. Ještě počkejte. No, hele, musíme počkat na schválení, jak nám to Ivoš schválí, jestli máme to všechno v pořádku. Jo, protože je to... Pojď nás pokárat, a vaš slova. To není co kárat v tom případě. Ještě něco potřeba? Ne, já si myslím, že opravdu... Není třeba při takových argumentech někoho kárat, že? Máme silné argumenty. No jasný, to je prášek na mytí nádobí. A napij se. Směna kuchyňského bloku, to má dneska Spiegelnigl. A my si na to dáme ten slíbený rubíček. Podívat, co nám dneska Ivoš vaří k večeři. A protože já mám dneska směnu v kuchyni, tak tam můžu mu do toho taky trochu fušovat. Jdem na to, já vám to ukážu. Tak hele. Bramburky už jsou oškrábané. Na
nádobí je umyté, všechno je to přichystané. A co pak se nám to peče? Hele, to jsou kousci, jako brousci, až mi to zadechlo. Objektiv. Odpasu nahoru. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Ty se snažíš zastrašit dělat trenkama. No právě. Však mám pirátky tenby. S lepkama. Pojďte to. Jo, pojďte, jo. Nehoříš, vole. Hořím. Ukej mazat do toho. Stejnu na moři vlet, mně se líbí všechno. No holky, tady to vypadá jako u nás v Krumlově. Pojď sem taky. Tenhle ten rozvažte, aby to...